Dnes máme příležitost se seznámit s dílem významného světového designéra Ladislava Sotnara, který je jako designér proslulý, který patří ke klasickému odkazu moderní kultury a zejména avantgardy, který ale také byl významným malířem. To, že Sotnar byl malířem, je v odborných kruzích samozřejmě známé, ale není dosud jeho tvorba rozpoznána ve své celé potenciálitě, jakou to dílo má. Ladislav Sotnar se malbou zabýval už od svých, řekl bych, dětských let, kdy se začínal výtvarně vyjadřovat. Máme dokumenty, jak maluje v přírodě, a to buď během ještě svých studií, středoškolských studií v Plzni, anebo na Vysoké škole umělecko-průmyslové v Praze. Téma Sotnarovy práce malířské je nad té zemi, s kterými přišla avantgarda, když Sotnar se vrátil z první světové války, dokončoval svá studia na umělecko-průmyslové škole. V roce 1923 Karel Taige prohlásil, že malířství přestalo jako žánr existovat, že jeho místo převzal v ulici plakát a v interiéru kniha. Malíř, výtvarník, který celou řadu svých výtvarných zkušeností a vizí chtěl prezentovat prostřednictvím obrazu, byl jistě postaven jako současník Taigeho, jako jeden z těch, kteří měli převzít prapor té moderní kultury, byl postaven do velmi složité situace. Co s obrazem? Máme jeho díla z 20. 30. let, která navzdory tézím Karla Taigeho se snaží v moderními prostředky, to znamená krajním zjednodušením, jistou lyrikou, která z tohoto zjednodušení vyplývá, dosáhnout něčeho, co moderní kultura vlastně potřebovala. Potřebovala obrazy. Když se pak podíváme na Sotnarův dům na sídliště Baba v Praze, který si vyprojektoval a který byl jedinečnou záležitostí avantgardy, tak vidíme tam, že tam měl reprodukci díla Fermera van Delft, barokního holandského malíře. Čili Ladislav Sotnar byl celý život vlastně úzce spojen s malířstvím. To malířství reflektoval v jeho dějných souvislostech. Sám neustále se k malbě vracel. To samé se stalo, když v roce 1939 zůstal ve Spojených státech. Nastala jeho velká kariéra ve formování amerického designu 40. 50. let. To je velká kapitola, nicméně souvisle Sotnar maloval. Najednou zhrnoval ve svých malbách přesně ty prvky, o kterých Taige mluvil, to znamená to, co je obrazového v rovině vyjadřování plakátu. Byly to zjednodušené formy, křivky, elipsoidy, byla tam geometrie, ale měli jsme dojem, že tam vidíme tanečnici, že tam vidíme město. Udělal několik pohledů na Manhattan a to všechno se odehrávalo v 50. letech v první polovině. Nicméně potřeby, motivace vyjádřit se obrazem byly velmi silné a vedla k tomu celá řada příležitostí. Zejména pokud Sotnar analyzoval ty výtvarné prostředky svého vyjádření. To znamená zjednodušená forma,
základní řešení barevné ve velmi výrazných kontrastech, doplňujících se barevných skladbách, zjednodušení a geometrizace, geometrického zjednodušení obrazu. Nemohl zapomenout, že prostě prošel avantgardou, že byl autorem řady nádherných obálek knižních, v níž používal techniku fotomontáže, to znamená techniku, která byla blízko koláži, kdy fotografický obraz se vkomponovával do abstraktní plochy pozadí. Technika koláže se pro Suttnera stala velmi důležitou a on ji využil v momentě, kdy můžeme zaznamenat určitý obrat v americkém umění. Americké umění prošlo svým dramatickým vývojem právě v té době, kdy Suttner ve Spojených státech byl, to znamená od konce 30. let do poloviny 50. let nebo do konce 50. let, máme nástup abstraktního expresionismu představovaného řadou jmen evropských emigrantů, de Koniga, Gottlieba, celou řadou významných malířů, kteří v čele s Američanem Jacksonem Pollockem otevírali nové možnosti malířského vyjádření. Ale všechny byly spojené s vitalitou, eruptivní sílou, s gestem malířským, ale právě tyhle aspekty nebyly Suttnerovi jako designérovi, jako někomu, kdo se celý život potýkal s otázkou harmonie čistých tvarů, úplně vlastní. Samozřejmě celou scénu amerického umění sledoval, ale připravoval si svůj vstup na scénu amerického umění, na scénu volného umění. Prostřednictvím toho se mu staly motivy, které byly spojeny s jeho příběhem ve Spojených státech. Když se zabydloval po roce 39, na začátku 40. let, hledal pro své studio vhodné místnosti a shodou okolností na Broadwayi v jednom domě byl opuštěný byt newyorského starosty, luxusní, krásný byt, ale který už prostě nebyl využíván. A Suttner se do něho nastěhoval. Jak sám píše, pak s překvapením zjistil, že zbytek domu ale je vlastně nevěstincem. Nevěstincem, kde nacházeli odreagování vojáci, kteří přijížděli z fronty druhé světové války do New Yorku. Bylo tam živo. A Suttner tímhle prostředím procházel, vzpomínky na něj mu utkvěly v celé paměti své vizuální citlivosti. Taky to zmiňuje, jakési záblesky těl, gest, efektních tváří. To všechno se mu vynořovalo, když se pak chtěl nebo dospěl k tomu, že se vrátí k malbě nebo k výtvarnému vyjádření obrazovou formou. Určitě je třeba zmínit, že tyto všechny nové skutečnosti amerického života, jak ho poznal z té úplné bezprostřednosti, se promítaly do mysli člověka, který strávil svá rozhodující léta v prostředí české kultury, české avantgardy, zápasu českého umění o svůj výraz. A tam vždycky od doby Josefa Mánesa hrál roli, když si vzpomeneme na jeho Josefínu, ten portrét s těmi obnaženými prsy, tam vždycky hrál velkou roli, hrála figura. A to prostě postava jako
jakýsi klasický odkaz, se kterým jsme byli nějakým způsobem spojeni, protože přeci jen jsme byli tou zemí, která za Alpama byla na cestě Italům a řada Italů vlastně se usídlila v Čechách a udržovala kontinuitu jakéhosi latinského ideálu, který byl vždycky spojen s tělesností, s tělem a také pak takové osobnosti, nejen jako Josef Mánes, ale třeba Josef Václav Myslbek, dosáhli zcela jedinečného uplatnění tématu lidské postavy. Tato stopa figurálního tématu v dějinách české kultury, české moderní kultury, byla vždycky doprovázena snahou o čistý tvar. To byla především drapérie, která převáděla všechny ty tělesné motivy do napůl cesty k abstrakci. Nebylo pak divu, že jako zcela jedinečná hodnota se objevila v českém umění v díle fotografa Františka Drtikola postava jako součást skladby geometrických forem. To je jedinečná poloha. A vlastně toto téma Suttner pak v Americe svým způsobem přetvářel, mohl navazovat na zkušenosti, buď si je uvědomoval, nebo prostě byly hluboko uloženy v jeho paměti, protože v Čechách žil jako pedagog, jako někdo, jako ředitel krásné izby, jako někdo, kdo s českou kulturou, jako celkem jejím profilem měl pořád co do činění a musel se v ní orientovat. A Suttner se v ní dokonale orientoval. Na cestě k figurálnímu tématu, který je spojeno s vizí avantgardy, hrály roli díla Karla Taigeho, Suttnerova přítele, pedagoga, který se Suttnerem měl přednášky na německém Bauhausu, čili ta blízkost byla velmi těsná. A Suttner mohl a jistě znal velmi dobře Taigovu knihu, kterou vytvořil s básníkem Vítězslavem Nezvalem Abecedu, v níž Milča Majerová, tanečnice, předváděla základní gesta spojená s tvary písmen abecedy a Vítězslav Nezval na tyto motivy napsal texty. Suttner si při svém vstupu do výtvarného umění, který samozřejmě vedl přes celou jeho tvorbu designérskou, mohl vzpomenout na důležité motivy a inspirace a vnímat to, co zažil na ulicích New Yorku, to nepřeberné množství krásných žen, a nebo dokonce, co zahlédl v té noční sféře New Yorku. A nejen na ulicích, ale také, co se dostávalo stále silněji na plátna kin a na stránky časopisů. To znamená jakési sexuální poblouznění, které můžeme sledovat od 50. let, kdy se to začíná prostě všechno lámat, tak můžeme vnímat tedy Suttnera, že měl na co navázat, že měl co rozvíjet a že figura a koláž mu byly blízké. Proto, když už tedy se dostáváme k tomu samotnému tématu Venuší, pro něho bylo velmi důležité uplatnit novou tendenci, která se zrodila v americkém umění během druhé poloviny 50. let, na začátku 60. let pak. Tendenci, kterou bylo zachovat hodnoty, jenž
přinesla evropská avantgarda, hodnoty spojené s čistou formou, konstruktivní kompozicí, v dialogu s tím eruptivním, silným proudem americké malby, akční a se silným proudem abstraktního expresionismu. Ta tendence se jmenovala Hard Edge, ostrá hrana, a když Sutnar se začal soustavně věnovat obrazovým formám, tak začal s kolážemi. Začal vystřihovat barevné siluety, tedy vystřihovat barevné formy, plochy, které v obrysech zaznamenávaly lidské tělo, ženské tělo, a vznikla v návaznosti na jeho vzpomínky na prostě ten New York těchto proměn, které figura ženská hrála důležitou roli, vytvářela cyklus Strip Street. To je konec 50. let. Sutnar v těchto obrazech mohl zúžitkovat, v těchto kolážích mohl zúžitkovat zkušenosti s plochou a tvarem. Tyto vazby se uplatnily zejména v jedné velké linii psychologie, ale také umělecké tvorby, spojené s tvarovou psychologií, s gestaltem. Gestalt je tvar a tato teorie měla své východiska ve střední Evropě, v Německu, v Berlíně, v Lipsku, ale také ve Vídni a v Praze, protože jedním z těch zakladatelů tvarové psychologie, vědců, kteří objevovali tvarové kvality jako rozhodující pro naše vnímání skutečnosti, byl Christian von Ehrenfels, který učil na Pražské univerzitě. Nicméně do Spojených států se tvarová psychologie dostala řadou emigrantů, psychologů, psychiatrů, kteří emigrovali z nacistického Německa do Ameriky. Tam nastal velký zájem o tvarovou psychologii, zejména z praktických důvodů, protože ona pomáhala vyrovnávat konflikty, které v tu turbulentní skutečnosti života moderní společnosti člověk prožíval. Byla to doba samozřejmě velkého rozmachu, ale taky velkých nadějí a velkých ztroskotání. Doba emigrací, pohybu obyvatelstva, vzniku druhé světové války. A v tom všem prostě tvarová psychologie v praktických ordinacích pomáhala vyrovnávat člověku se světem, s druhými a tak dále. Právě vztahem jednoho s druhým a ty vztahy jednoho s druhým, tvaru a pozadí, barvy teplých a studených tónů a tak dále a tak dále. To všechno uplatňovala výtvarná tvorba a Sutnar zejména ve svém designu byl velmi dobře obeznámen s tvarovou psychologií. Mohl do svých koláží Strip Streetu právě to banální téma obnažené krásy, které bylo možné vidět stále častěji na stranách časopisu. V roce 1956 byl založen časopis Playboy. Stále více a více v jakési horečce změn kulturních prezentovali a fotografie ženských aktů, nový druh zboží, na který se prostě společnost soustředila. A Sutnar díky jazyku, vyspělému jazyku své výtvarné reprezentace mohl tyto banální
motivy ze života americké společnosti a světa, který ho odplukoval, prezentovat jako klasické téma umění. A tomu zůstalo jako aktuální téma, protože Hard Edge, kterou jsem zmínil, byla tendence, již šlo o to najít to rozhraní protikladných ploch, protikladných hodnot, barevných i tvarových, jako východisko konstrukce obrazů v návaznosti na avantgardu, taky na prvních výstavách, které prostě inicioval také emigrant Peter Seltz v Kalifornii, v Los Angeles. Tam se objevovaly díla klasiků evropské abstrakce, díla Doesburchova, díla Maxe Billa a dalších, kteří buď byli prostě s Amerikou spjati jako emigranti, nebo do téhle linie byla jejich díla začleněna. Byl to pokus vlastně udržet kontinuitu. A z toho pokusu také někteří významní američtí umělci začali formovat své dílo. Jako jedním z těch umělců Hard Edge programu byl například Frank Stella. Sutnar jako mistr, který samozřejmě nebyl znám jenom jako designer, ale také jako pedagog, jako někdo, kdo má co říct k výtvarnému umění. Toho využíval nebo se uplatnil jak jako někdo, kdo spolu s klasiky evropského umění, třeba s Mohli Nadiem, Marcelem Breuerem a dalšími, v Americe mohl pořád držet prapor, ten nejvyšší prapor avantgardy a zároveň konzultovat s mladšími, se svými žáky, mezi nimiž mimochodem byli tak významné osobnosti, jako například Andy Warhol. Tito žáci nesmírně oceňovali Sutnarovu schopnost perfektnosti kompozice, kvality jeho práce s plochou, struktur, které... Ale všechny tyto nároky vysoké, oni prostě zlehčovali svým mládím a jiným postojem, v němž daleko více vystupovaly kritické aspekty vnímání americké skutečnosti. Sutnar byl někým, kdo přecházel z jiného času, kdo se díval na věci v daleko širších souvislostech a jemu šlo o to, z toho všeho převratného v Americe vzít něco, co se může stát příležitostí pro uplatnění klasického odkazu. Krásy v tom smyslu, že synergií prostě tvarových věmů, barevných věmů, smyslových věmů, vzpomínek a představ. A do tohoto prostě zapadly jeho obrazy z cyklu Strip Street, které pak ovlivnily nebo byly východiskem pro sérii maleb Venuší. K tomu, že se úplně Sutnar obrátil k malbě jako prostě jedinému způsobu vyjádření, už přestal dělat design,
A to ze dvou důvodů. Jednak to prvotní bylo, že se k malbě chtěl vrátit, a za druhé, že 60. léta naznačovala už určité změny v americké společnosti a ten strmý růst produkce a organizace se najednou zastavil a designerské řemeslo najednou ztratilo příležitost. Suttner byl nemocný v roce 1962 a když se zotavil po dvou měsících, tak prostě shledal, že prostě ta nekončící poptávka po jeho díle najednou se zastavila a to už bylo definitivním signálem toho, že konečně si může dělat to, co opravdu bude potřebovat, a to byly Venuše. A ty první Venuše, které máme tady, tak, které vznikají po roce 1962, tak navazují na koláže Snip Street, které pak on také udělal jako serigrafie. Ta serigrafie byla velmi vhodná, protože dokázala nádherně vlastně homogenně vytisknout plochu v intenzitě barvy. Ta barva se přes to síto prostě nanáší velmi, velmi intenzivně, jako by to byla malba. A pak také on, když dospěl k tomu, že tím typem toho jeho výtvarného tvoření bude obraz, tak hned začal pracovat s formátem, který je 182 cm na výšku a 96 cm na šířku, anebo pak poloviční formát. A toho se prostě držel, to byl standard, v jehož rámci rozvinul bohatou řeč, v které zhrnoval to, co bylo atraktivní, co bylo důležité pro americký, ale prostě pro kulturu světa druhé poloviny 20. století. A ta kultura, ta se obrátila k masám. Obrátila se k masám. Pop music v roce 56 jeden z britských hudebníků říká, změnil se nám celý svět. Prostě ode dneška je úplně jiná kultura. Hlavní místo v ní má prostě rocková hudba. To byl takový obrat, ale nebyl to jenom obrat v hudbě samotné. Pop se stával tématem a pop artisti prostě najednou zaujali místo atraktivní tendence, která je schopná se vyjádřit k skutečnosti bez konvencí, nově, syrově, dynamicky. Suttner to sledoval právě taky v dialogu s tím, co povrchního, co bylo spojeno s celou problematickou situací moderní doby nebo kultury druhé poloviny 20. století, proti tomu se stavěl. A jestliže prostě někdy pro pop artisty stačilo převzít nějaký motiv z masové kultury, z konzumu, jako byly nálepky nebo plefukovky, Campbellovy polívky v díle Andy Warhola, Suttner se tomu bránil. Suttner pořád věřil v to,
že obraz přetlumočí něco, co je signifikantního pro život v té chvíli. Pro život v té chvíli to byly témata prostě ženského těla, že to přetlumočí do jazyka, který bude nad tou povrchností, která se samozřejmě s těmi masovými dimenzemi kulturního konzumu tam dostávala. Ale on se toho kulturního konzumu vůbec nestranil, neizoloval se. Naopak začal vystřihávat z časopisů všechny formy, které všechny podoby, všechny gesta, s kterými se setkával v tom proudu kulturním, kterému říkáme sexuální revoluce. Ta sexuální revoluce začala v Americe někdy právě v té době, o které mluvíme, na přelomu 50. 60. let. Napřed byla spojována vlastně s invazí Evropy, už Salvador Dalí, který dělal na světové výstavě v New Yorku 39 pavilon Venuše, tak tam prostě umístil bazén, který byl jak prostě akvárium, v němž návštěvníci mohli vidět ty akvabely, které měly trikot takový, že jejich prsa volně plavala v té vodě a prostě najednou se něco měnilo. Ale bylo to spojováno s Evropou, také většina prostě motivů v časopisech a tak dále byla spojována s Francií, s Paříží, s jakýmsi prostě rájem neřesti, kde vznikl nový druh kultury. Proto také tou první hvězdou v Americe se stála Bridget Bardotová, intenzivněji vnímaná než třeba hvězda, která už skutečně ovládla myšlení Američanů, Marilyn Monroe. A cesty do změn vkusu Sutnar velmi dobře monitoroval, hledal nějaké východiska. Když si vystřihoval nahé ženy v efektních gestech a pak je překresloval, pracoval se změnou, s diferencí. Jeho tvorba byla, nemohla minout to, co je pro masovou společnost to nejdůležitější, k čemu dává přednost a co bylo připravené celou řadou tvůrců masové kultury. To znamená, tam byli redaktoři časopisů, kteří vybírali náměty, že tam byli fotografové, kteří je dokázali nebo nejlépe zachytit, že tam byli i vizážisti, kteří dávali těm dívkám ten pravý prostě výraz. Čili Sutnar dobře pochopil, že se musí napojit, že to má smysl. Tak, jako se napojil Andy Warhol na už hotový designový produkty, aby je prezentoval ve svých dílech, tak Sutnar se napojil ještě bezprostředněji na tenhle proud kultury Ameriky konce 50. a zejména 60. let, který nazýváme sexuální revolucí. A uplatnil ve Venuších všechno to, co bylo z jeho hlediska pro utváření obrazu nejpodstatnější. Jazyk forem, které mají svůj ideální tvar, ten ideální tvar byl opřen o studie v geometrii a matematice. Proporce byly přesně stanovené. Byly přesně stanovené vztahy barevných ploch. To znamená, že nacházel právě pro to ideální vyjádření ekvivalence, harmonické ekvivalence
které, jak jsem zmínil, souvisely také s jeho zkušeností s tvarové psychologie. Takže Venuše na jedné straně vlastně pořád mají v sobě cosi provokativního, co souvisí s tím, jak byla ta kultura dychtivá po ženském tvaru, po ženských gestech, po částech prostě lidského těla, jak se soustředila na prsa, zadek, stehna. Všechno tohle, co samozřejmě také to století reflektovalo už předtím v surrealismu, nebo co bylo v zorném úhlu pohledu na vlastně skryté motivy lidského myšlení v té rovině podvědomí z hlediska psychoanalýzy Sigmunda Freuda. To samozřejmě, to všechno nacházíme také vlastně prezentované v Sutnarových Venuších. Z mého hlediska Sutnar je stále ještě nedoceněn. Myslím si, že to byla souhra okolností, nebo nějakým způsobem přesáhl to, jak se galeristé dívali na to, co je atraktivní. On vystavoval. Ty věci byly některý tu a tam vystaveny, ale ne tak, aby prostě měla širší veřejnost Sutnara vnímat jako malíře, Sutnara zařadit do sbírek nebo a tudíž vlastně ten jeho soubor prací zůstal v jeho odkazu a teprve prostě po roce nebo kolem roku 2000 jsme s ním začali díky Radoslavu Sutnarovi, synu Ladislava Sutnara, pracovat. A to, že to je určité zpoždění, to vůbec není jako něco, co je navždy. To prostě tato výstava, tato prezentace ukazuje, kterou dnes máme v Plzni při příležitosti, tedy prezentace celého díla Ladislava Sutnara, že malba je důležitou součástí Sutnarovy tvorby. Možná, že řada tendencí, které patří do celého díla, právě v malbě vrcholí. A proto je prostě dobré jít odbraz od obrazu a prostě dívat se, jak Sutnar uchopil a přetvářel motivy, které charakterizují celé 20. století. To, co nás uchvacuje na Sutnarových Venuších, zejména skupině těch děl, které jsou kolem roku, z doby kolem roku 1965, je veliká kultivovanost, která je v barevném a tvarovém řešení jeho obrazů. Kultivovanost, kterou si nelze představit bez vlastně toho vysokého standardu, který třeba představovaly stránky časopisu, nově vzniklého časopisu Vogue, módního časopisu. Protože takový motiv, jaký třeba máme na tomhle obraze, kde vlastně je akt s černými punčochami, čili něco, co by bylo extra banální, s čím je možné
se posunulo najednou do roviny výtvarného zázraku, v němž souzvuk těch barev oranžové, šedé, černé, béžové vytváří z tohohle díla jedno z nejkrásnějších děl malířství druhé poloviny 20. století, bez jakékoliv pochybnosti. To je v něm všechno. Je v něm otisk doby. Je v něm nadčasová dimenze jazyka, čistého jazyka výtvarného vyjádření. Je v něm půvab, který vždycky hrál nějakou roli. Když Karel Císař psal o Venuších, tak potřeba vyjádřit, je tam nějaký smutek, ale při každé důležité věci, která zasahuje náš smysl pro krásu, je průvodním jevem jakýsi smutek, protože se setkáváme s něčím vzácným, něčím, co není pro prostě dosažitelné, jednoduše, ta výjimečnost, ta příležitost toho, že máme tu toho setkání, je, proto je tam ten smutek, že je to vzácné. Ale to jsou prostě díla Ladislava Sutnara na to nejvšednější téma, které v době toho velikého nástupu, rozmachu, proměny, konfliktů druhé poloviny 20. století, 60. let. 60. léta byla dramatická kdekoliv, i když to je v časem období, kde vlastně jakoby svět byl v rovnováze, takže se zdánlivě neděli, nebyly žádné výrazné konflikty, byla kubánská krize v roce 65 a tak dále, ale pro život té, aspoň té západní civilizace se zdálo, že všechno je v pořádku. A nebylo to úplně tak. V roce 68 byla celá řada protestních akcí, jak v Americe, tak v Evropě. Studenti okupovali Musée d'Art Moderne v Paříži a napsali na jeho zdi, že je zavřené, protože je zbytečné. Najednou byla pochyměna celá řada hodnot, které se zdály být jisté. Dnešní historici vidí, že je to doba těch 60. let také zlomu v rozvoji ekonomickém. Zázračný stroj té moderní civilizace chrlící prostě miliony aut pro celou společnost s tím, že se pořád zvyšovala produkce. Najednou tento trend narazil na hranice. A to byl otřes, který nezaznamenáváme jako nějakou velkou revoluci, ale byl tady. To byl ten důvod, že také Sutnar prostě zjistil, že najednou přestali prostě objednávky designu. Na všechny tyto skutečnosti Sutnar odpovídá svým způsobem, svým zájmem o malbu, svým úsilím najít v ní principy a podoby krásy, která je nějakou hodnotou, jenž nám umožňuje civilizovaně, kulturně přežít i v situacích jakéhosi poblouznění, poblouznění erotikou, poblouznění snem, sexem, daleko větším důrazem. Jazz se měnil na rockovou, začíná vysílat televize. Sex je
záležitostí každodennosti, nebo aspoň představy o něm. Tím byla utvářena kultura v té první fázi té změny. A to byl tak silný nápor, jehož ohlas nenajdeme nikde jinde tak výrazně zachycený, jako v díle Ladislava Sutnara. Sutnar používal pro cyklus svých Venuší také označení joy art, čili umění pro potěšení, pro radost, pro hru. A součást těch her byly třeba i názvy obrazů, které jsou básnickými metaforami. Jedna třeba z těchto obrazů, u níž stojíme, se jmenuje Venuše ošperkovaná. Šperk jistě má to dvojí metaforický význam. Se zvyšuje atraktivita ženského těla, pokud je na něm dokonce ještě šperk, nebo ne ženského těla, ale mužského těla. Za druhé, že se zdůrazňuje, že to tělo samotné je klenotem. Takže s těmito významy Sutnar počítá, hraje hru s naší představivostí. Tématem Venuší samozřejmě bylo najít výraz pro to, čím pořád Amerika byla pro Sutnara, pro společnost mezinárodní, protože on pořád byl jedním z těch členů té mezinárodní komunity, která v Americe nalezla domov, ale patřila nejen Americe, patřila světu. Půvab Ameriky, toho úspěchu, toho, že se Amerika prosazuje kulturně ve všech oblastech života, to znamená ve filmu, v literatuře, ve výtvarném umění, ten půvab v módě, v designu a tak dále, to všechno se mu podařilo stělesnit ve Venuši, kterou nazval metaforicky Venuše veskrze americká. To je jakási esence a inspirací pro tu malbu byla stránka z modního časopisu, v němž pruhovaná textilie vlaje nad krásnými nohami, nad krásnými nohama krásné dámy. Takže toto spojení převedení do ikonických forem, to znamená těla a znaků, jako jsou pruhy a tak dále, a barevná skladba, činí prostě z toho díla něco, co on mohl nazvat veskrze americká. Když vnímáme Sutnarovy Venuše na pozadí amerického umění, tak samozřejmě pro ten jazyk samotný bylo důležité jeho spojení s, nebo jeho přínos do tendence, kterou nazýváme hard edge. Ale to neustálé minimalizování prostředků vedlo k něčemu, co anticipovalo hnutí, které nazýváme minimal artem. A nelze si představit jako více ve vyjádření toho nejjednoduššími minimálními prostředky, než je třeba tato Venuše, kde je jenom několik linek, jenom fragmenty celého zobrazení. A přesto je to obraz, který oslovuje a vyjadřuje něco velmi celistvého. Náš obdiv ke kráse ženského těla. Inspirací byla fotografie. Ten výraz je
vytvořen právě tou minimalizací těch výtvarných prostředků a jejich optimalizací jejich účinků.